Fotbal určitě pro mě znamená a znamenal, dá se říct, celý život. To, co jsem uměl nejlíp, tak jsem dělal. Měl jsem to štěstí, že jsem se podíval do různých zemí, že jsem mohl hrát v různých týmech a určitě pro mě znamenal strašně moc věcí, svobodu. S fotbalem jsem začínal ve 4 letech v Rýmařově, kde jsem se narodil, a přivedl mě k němu můj táta, který byl fotbalista, takže mě provázel v podstatě celý život, nebo mě provází doteď. A asi do 13 let byl můj trenér, dá se říct. Potom jsem začínal jezdit na různé výběry Moravskoslezského kraje, kde jsem se potkával s svýma vrstevníkama, a potom, dá se říct, v 7. třídě si mě vybral Sigma Olomouc, to znamená, že jsem už 8. třídu absolvoval na sportovní škole v Olomouci, kde jsem se pak rozvíjel až do 22 let. To bylo v Opavě, kde opravdu to byly ty začátky, a bylo to asi hlavou, protože já přece jenom těch gólů dal málo a většinou, když jsem dal, tak to bylo hlavou. Já jsem se shodou okolností ještě vlastně ze Sigmu podíval do poháru, hráli jsme proti Olympique Marseille, proti Majorce, to znamená, takže jsem Udine, byl krásný zápas, takže tam jsem se taky podíval z Olomoucí a přišel ten další krok vlastně v té kariéře do Hamburku, který tím vlastně, nebo v té době byl účastníkem Champions League, to znamená, jsem se posouval tak jako nějak vždycky nahoru. Jednak bylo to první angažmá, jednak byl to trenér, který si přijel pro mě přímo, Frank Paxdorf, takže to je vždycky výhoda, než když vás koupí nějaký klub a trenér třeba nebyl jste v trenérově hledáčku. V Hamburku jsem ještě odehrál své první mistrovství Evropy 2004, rozhodně nejlepší asi šampionát, takže myslím si, že na to vzpomínají a budou vzpomínat lidi ještě dlouho tady u nás v České republice, a i my, bývalí fotbalisti, se na to velice rádi podíváme a máme z toho husí kůži po těle, protože to bylo úžasné. Já myslím, že jsme to zvládli perfektně, až na ten vlastně poslední zápas s tím Řeckem, tam to nevyšlo. A mrzelo to. Myslím si, že by za ten turnaj jsme si zasloužili hrát to finále s domácím Portugalskem. Krásný, já myslím, že já jsem si vždycky přál hrát v Itálii, to znamená, že já jsem byl velice spokojený, že jsem mohl tuhle tu štaci absolvovat, kde jsem se zabydlel v základní sestavě, kde jsem se naučil spoustu taktických věcí, což pro obránce je velice důležité. Krásný život, vynikající jídlo, pěkné ženy, takže já myslím, že to se povedlo úplně perfektně. Tradiční klub, nádherné město, a vlastně po těch 3 letech jsem získal evropský pohár, super pohár, což to ještě umocňuje, to angažmá. Ty zápasy byly těžké, ať to byla Valencie, ať to bylo Galatasaray, které jsme vyřadili, měli jsme i trošku štěstí. A finále je vždycky takové specifické. Hráli jsme proti Fulhamu, my jsme vlastně, tuším, dávali gól až ve 117. minutě, mám takový dojem. Prodloužení, a bylo to ještě vlastně na stadioně, kde jsem působil předtím v Hamburku. Tam byl Milan Baroš ještě tehdy, takže to byl i jeden z důvodů, proč jsem tam šel, protože jsem si v podstatě mohl zahrát ještě naposledy se svým jedním z nejlepších kamarádů, což se mi povedlo. Vyhráli jsme první rok společně titul. Historicky jsme udělali asi nejlepší výsledek, co se týče počtu obdržených gólů. Tam v podstatě jenom taková jedna kaňka, která byla, tak to je to, že jsem se zranil vlastně v druhé sezóně a v podstatě tím to pro mě skončilo, ale já ničeho jako nelituju.